bez práce nejsou koláče, rozumějí peníze. Peníze kazí charakter. O peníze nejsou všechno. Peníze nerostou na stromech. Peníze jsou kořenem zla. Peníze budou, my nebudem. Peníze jsou prostředek. Slyšeli jste někdy tato slova například v dětství nebo ve vašem okolí? A dost možná, že tyto věty a tato slova používáte. Pak to máte také, přátelé. Máte jistá přesvědčení a jisté programy na peníze, hojnost a bohatství. A přesvědčení a programy sebou vždy nesou následky, které zažíváme v každodenní realitě. Každé přesvědčení vytváří program a každý program cyklí jistou realitu a my v našich životech zažíváme následky našich přesvědčení a naše takzvaná subjektivní realita podléhá tomu, co se děje v našich programech v mozku. A možná, že právě teď řešíte peníze. Máte nějaké následky ve vaší realitě ohledně peněz. Nějaké opakující se, možná říkáte už zase, nemám peníze. Nebo zase jsem ty peníze měl, ale už tu nejsou. Kam se podělit? Takzvaný následek průtokáč. Peníze byly a už nejsou. Možná, že ve vaší rodině se opakují stále stejné programy, stále stejné vzorce z hlediska peněz. V podnikání. Furt to stejný. Všem zaplatíte a nakonec vy nemáte nic. Jsou to cyklící se situace. Dříve na tyto smyčky jedna polovina světa používala výraz osud že ačkoliv se snažíte, děláte různé věci, tak prostě ty věci se furt opakují dokola. A ta druhá polovina světa používala výraz karma. Že jste si to asi někdy někde napískali a teď zažíváte následky, o kterých často ani nemáte tušení, kde se vzali. Prostě osud nebo karma. Moderně tomu říkáme program. Epigenetický program. Něco, co je nad vašimi geny a Máme v hlavě a v celém našem systému jisté programy, které se chovají podobně jako osud nebo karma. Pak, když o nich nevíte a nezačnete ty programy přepisovat, přenastavovat a restartovat, tak oni stále cyklí stále stejnou realitu. Přesvědčení utvrzují naše programy v mozku, které potom vysílají do okolní reality signály. A na základě toho, jak vy vysíláte, tak okolní realita v uvozovkách z hlediska kvantových vln vysílá zpátky na vás. Ten mozek, to, co se děje v mozku, ty elektrochemické signály, dávají do vašeho srdce jisté elektromagnetické výboje. Váš mozek je spojen se srdcem, přímou dálnicí, a vytváří ke všem těmto programům jisté asociace a jisté emoce. Tady se děje to, čemu říkáme elektrochemický signál. Ze srdce potom jde to, čemu říkáme elektromagnetický signál který zachvátí celé vaše tělo z hlediska fyzických projevů a začnete někam vysílat. Nejen to, co znáte, že někomu něco řeknete a začnete něco dělat, ale začnete doslova vibrovat. Doslova rozvibrováváte. Všechny ty frekvence, které jdou z vašeho mozku, z vašeho srdce, jsou vibrace. Jsou jisté frekvence, které rezonují a někam vysílají. A na určitých frekvenčních pásmech jsou tyto vibrace zachytávány a vysílají zpátky na vás. Je to reagující energie. A doslova ohledně peněz, každý z nás máme velmi výrazně reagující energii na energii peněz. Protože peníze jsou energie projevená ve hmotě. Není to jen tak jakýsi papír, papírek. Já s dovolením odhodím mozek v dál a vytáhnu peníze. A mám pro vás první úkol. Zkuste jít se mnou do jistého experimentu. Mnoha lidem, když se jenom řeknou slovo peníze, nebo vidí peníze, tak se jim zrychlí tep. To jsou ty fyzické projevy. Začnou se jim potit ruce. Začnou se jim, jim vysychat sliny v ústech. Vemte si bankovku v tuto chvíli a mějte pro tento experiment nohy na zemi. Obě dvě nohy na zemi a vemte si bankovku. Tu bankovku Až vás poprosím, si dáte v první řadě na srdce. Raz, dva, tři, teď. V momentě, kdy máte tu bankovku na srdci, tak se vám ve většině případů zrychlí tep. Slyšíte, že se vám zrychlil tep? Srdce začalo být rychleji. Možná je to nelogické, vždyť je to v úvozovkách jenom papír. Jenomže ten papír je nabitý určitou informací a energií a ta s vámi komunikuje a vaše tělo začíná reagovat. Zkuste v tuto chvíli si dát ty peníze na solární plexus. Raz, dva, tři, teď. Vnímejte, co se děje. Zaměřte vaši pozornost na plosky nohou a až lusknu a napočítám do tří, spustím ve vás velký prout energie, který půjde z vašich nohou směrem do vašeho těla. Raz, dva, tři, teď. Možná cítíte, jak začínají vaše nohy reagovat, když máte peníze na solárním plexu. Začínají se zahřívat, možná cítíte, jak začínají brnět a vidíte zajímavý příliv zvláštní energie, která do vás jde. A dalo by se říct, že jsou to takzvaně jenom peníze. Jenomže peníze nejsou, přátelé, o nominálních hodnotách. Peníze jsou o energii a o vztahu, kterou máte, který máte k této energii. A tak, jak vysíláte, tak přijímáte. Co je důležité, náš mozek má určité mapy a vaše programy na, ten, na ty peníze, na hojnost a bohatství, sídlí v určitých programech v mozku. Dobrá zpráva je, že můžeme proměnit vztah, můžeme proměnit tyto programy a tím proměníme i tu realitu venku. Nejenom ty fyzické projevy, ale i ty projevy, které jdou energie ve hmotě. V rámci programu NeuroRestart peníze už prošlo desítky tisíc lidí absolventů tímto programem, jimž se za pouhých 21 dní zvýšil příjem ve fyzické realitě v penězích o úžasných 50% za pouhých 21 dní. Dalo by se říci, že to je téměř zázračné. Ovšem, my dobře víme, co je za tím zrakem. Za tím zrakem jsou naše mozkové mapy a naše programy a ty jdou proměnit. Úplně zásadní věc je, jak váš vlastní vnitřní systém vnímá energii peněz. Zda to vnímáte jako zdroj, jako koláč, který je omezený, který vám někdo může sníst a kterého je málo, a nebo zda vnímáte peníze jako prout energie, jako řeka, která nikdy nevyschne, jako princip, když dám, vždy dostanu. Albert Einstein řekl, že si můžete vybrat, v jakém vesmíru chcete žít. Jestli chcete žít v přátelském nebo nepřátelském vesmíru. To jsou základní mapy v mozku. Stejně tak v tom přátelském vesmíru jsou peníze energie, která tvoří. A slovo bohatý je od slova bůh a ty. Božská energie, která tvoří a která dokáže vám přinášet prout a hojnost. V nepřátelském vesmíru jsou peníze zdrojová záležitost. Zdrojová záležitost, které je málo, o kterou musíte bojovat, a kvůli které se děje spousta takzvaně nepěkných věcí. Výhoda je, že je na vás, který z těchto dvou vesmírů si vyberete, a od toho se vám bude tam venku odehrávat vaše vlastní soukromá realita. Mám pro vás takový druhý úkol. Zkuste si zaznamenat na kus papíru, jaké jsou vaše finanční přesvědčení. Jaké je vaše přesvědčení ohledně peněz? Jaké jsou. Následky těchto přesvědčení. Protože pokud věříte, že peníze chazí charakter, ale stejně je potřebujete, abyste mohli žít, pak hrajete ve filmu vašeho života, který je thriller. A zažíváte určitý následky. A možná vnímáte velmi negativně energii peněz a ona s vámi negativně komunikuje. Jaký máte následky? Takže první věc, jaký máte přesvědčení, jaký to nese následky, teď hned ve vašem životě, co všechno se stalo uh, z hlediska peněz, ve vašem soukromém životě, ve vaší rodině, jaký to bylo. A jestli jste ochotný přijmout realitu takovou, že byste mohli žít v hojnosti, v bohatství a mohli byste zvýšit svůj příjmy o desítky procent. Ale pozor, ne díky nějakému zázračnému receptu na zbohatnutí nebo díky tvrdé práci. Ale zkrátka díky tomu, že proměníte základní kód ve vašem mozku. Přátelé, v tuto chvíli je u konce takzvané první video. Máte nějaký určitý úkoly, udělejte si je, protože pokud jste to jenom sledovali, ale neudělali jste ten pokus s těma bankovkama, nenapíšete si tyhle věci, tak vám tyhle informace budou k ničemu, protože každá informace potřebuje být nabita energií a akcí. Gratuluju vám. K prvnímu kroku udělejte svoji akci, svoji registraci a já se na vás budu těšit v dalším videu. Krásný den!